Pokud si od někoho necháte vyprávět o strategii Iron Harvest, téměř jistě vás povídání o alternativní verzi začátku 20. století natchne. V bouřové době po první světové válce se totiž vize polského výtvarníka Jakuba Rožalského, ne náhodou také autora podobně laděné deskovky Sight, výrazně rozchází s realitou a na místo prvních neohrabaných tanků se sílá Iron Harvest na hlavy nemohoucích vojáků obrovské mechy. Dieselpunk jak má vypadat? Pokud ale se hrou nějakou dobu strávíte a okouzlení vynikající stylizací pomine, začnete zjišťovat, že chyb a nedostatků je možná trochu víc, než byste si zřejmě přáli. Slibnou real-time strategii má na německé studio King Art Games, které se dříve podepsalo pod tituly jako Black Mirror nebo The Book of Unwritten Tales. Hru Iron Harvest, vycházející ze světa 1920 plus zmiňovaného výtvarníka, představili světu před čtyřmi lety a v roce 2018 protáhli úspěšnou kampaní na Kickstarteru. Hráči se mohli podle vývojářů těšit na propracovanou kampaň za tři národy s uceleným příběhem, který se navzájem pěkně proplétá, dále taktický přístup k bojům, systém krytí, destrukce a desítky rozmanitých jednotek na straně Polánie, Rusvětu i Saska. Tohle všechno se vývářům podařilo splnit, i když některé resty z kampaně pořád přetrvávají. Problém ovšem leží v dílčích nedostacích, které se nepříjemně kupí jeden za druhým a po několika hodinách na vás budou vykukovat takřka odkudkoliv. Úvod je nicméně bezproblémový a načrtne před vámi velmi zajímavý svět zmítaný do zvuky proběhnuvší velké války. Napětí mezi třemi zastoupenými národy je cítit na každém kroku, zvlášť když začínáte za Polány, ovlivněnou rovněž velkou dávkou národní hrdosti. Jde o téma, které se proplétá i s bývajícími dvěma kampaněmi a na mnoha místech slouží i jako vysvětlení pro šílené činy bez zdánlivé naděje na úspěch. Všechny tři příběhové části mají vždy po sedmi misích, které jsou vzájemně propojeny a i když se budete odemykat pěkně postupně, odkazují na sebe a časově se proplétají a doplňují. Jde o velmi dobré pojetí, díky kterému máte neustále motivaci hrát dál a hlavně zjišťovat, jak proběhly již odehrané události z pohledu někoho jiného, případně jaké okolnosti vedly právě k tomu výsledku, k němuž jste dospěli na jiném místě hry. Dobrý pocit z příběhu umocňuje také skvělá hudba, stejně jako velké množství cutscen a příběhových sekvencí přímo v grafice hry, které si navíc můžete užít pěkně s českými titulky. Doporučuji také možnost nechat mluvit jednotlivé aktéry svými rodnými jazyky, tedy polsky, rusky a německy, což také hezky umocňuje a potrhuje celkový zážitek z příběhu. Nelogické mi však přišly dialogy dvou lidí jiné národnosti, kteří vždy odpovídají ve své mateřtině, což ale není překopivě takový problém, jakým se později prokázala být marná snaha na roubovat dubbing na původní anglickou synchronizaci úst. Příběhy Anny Kosové, Janka, Olgy Morozovové nebo generála Duisburga jsou kvůli tomu zbaveny v podstatě jakýchkoliv emocí a až do konce hry jsem se nedokázal zbavit pocitu, že sleduju film, kterému někdo omylem nasadil úplně jinou zvukovou stopu. Je to velká škoda, protože právě příběh, který vám vydrží na 25 až 30 hodin, je tím nejlepším, co momentálně hra nabízí a není jenom nějakým nutným zlem předtím, než byste se ponořili do multiplayeru. Pořád se ale bavíme o strategii a nikoli v plejádě cutscen, takže vzhůru na bojiště, kde je možné vysokou hru v diplomatických kruzích efektivně usměrňovat. Ačkoliv se to nemusí několik prvních úrovní zdát, v Iron Harvest nebudete pouze bojovat, ale čeká vás také budování základny a její následná zpráva. Ne všechny mise z kampaně vám tenhle mechanismus zpřístupní, ale skirmish a multiplayer s ním logicky plnohodnotně počítají. Na to je navázaný sběr základních surovin pro budování armády, bohužel velmi omezené nízkým stavovým limitem, případně zabírání dolů a naleziště ropy. Jak už si asi umíte představit, právě oni v určitých fázích z nepřátelé strany bojují a jako v řadě jiných strategií vás nutí k poměrně dynamické zprávě akcí na odlehlých koutech mapy. Většina misí v kampani je ale poměrně přímo čará. Nové jednotky verbujete osvobozením nebo jiným zásahem scénáře a Prim hraje vlastní boj. Ačkoliv si vývojáři přáli, aby střety přímo podléhaly taktice a nutnosti neustále se krýt za některou z překážek, pathfinding a umělá inteligence tomu příliš nenahrávají. Podobně jako v Company of Heroes sice vidíte, na jaké místo zvolená jednotka doběhne, často to ale bývá po značně kuriozních cestách, klidně i skrz nepřítele a jeho vojáky. Mnohem horší je ale značná netečnost vašeho vojska, které do sebe klidně nechá střílet, dokud mu nevydáte nějaký pokyn. No a vrcholem všeho je prazvláštní využívání krytů umělou inteligencí. Může se totiž klidně stát, že jednotky protivníka poběží přes celé bojiště k té stejné zíce, za níž se už z druhé strany krčí vaši vojáci, což sice ano, vyvolává úsměvy, ale pro real-time strategii se zrovna takové chování nepřítele zrovna nehodí. A kdybyste se náhodou rozhodli umístit vaši jednotku do domu, počítejte s tím, že ji v podstatě jenom necháváte sedět na místě bez výrazného bonusu, natož pak kadencí střelby z oken. Kvůli tomu se z bojů mnohdy stane jenom vysílání celého svazu jednotek na nepřítele s nadějí, že ofenzívu přežijete a jen následně doplníte stavy vyléčením nebo již zmiňovaným zásahem příběhu a designu misí. Co se týče různorodosti jednotek, ani s touto v případě Iron Harvest nedopadlo příliš dobře a velká část pěchoty se kopíruje napříč všemi třemi frakcemi. Rozdíly nepřichází například ani ve výstroji a je téměř hmatatelně cítit, jak moc moc chtějí mít lidé z King Art ze své hry další StarCraft pro pořádání e-sportových zápasů, což se ostatně i děje. Důležitým mechanismem je nicméně možnost sebrat ze země zbraň padlých nepřátel i spolubojovníků a ze základní notky udělat třeba raketometčíky nebo ženisty. Dá se tak ušetřit pár surovin a skutečně se významně pomoct v momentech, kdy jde do tuhého. Není to ale nakonec tak nezbytný prvek, jak výváři proklamovali. Spolehat se totiž při budování vlastní armády v základě na to, že cestou rychle potkáte povalující se granáty nebo plamenomet, příliš nejde. A většinou jsem osobně už spoza vlastního Prahu vyrážel s armádou, která byla vhodně doplněna všemi typy jednotek hned na začátku. O poznání lépe je na tom nabídka Mechů, kterých je vždy 6 pro jednu frakci a výváři se na nich doslova vyřádili. Nejenom ve smyslu stylizace či jejich velikosti, ale také skrze design jejich zbraní a ničivého účinku. Takže zatímco některé menší, pohyblivější plechovky jsou schopné přebíhat z místa na místo a ubírat zdraví třeba i běžícím jednotkám, Mechové o velikosti Činžáku pálí z velké dálky salvy dělostřeleckých granátů a spíše než na bojišti se pohybují doslova nad bojištěm. Jenom opět škoda, že občas nedojde k adekvátní reakci na útok a mechové kráčí vstříc smrti, aniž by využívali svých předností. Téměř všechny jednotky pak mají svou speciální schopnost, což se logicky týká i v úvodu zmiňovaných hrdinů. Anna má svého medvěda Vojtka, který pobíhá všude kolem a kouše rusvěty do zadku, Olga jezdí na tygřici Čanze a Günther nechává své vlky noc a den odhalovat zákoutí mapy. Všichni pak mají ještě možnost s velmi dlouhým cooldownem v úvozovkách využít posílené schopnosti střelby, steltu, respektive prorážení obrany, které sice nepřevažují misky vach, ale přeci jenom mohou v boji trochu pomoci. No a pokud se ptáte na pestrost misí, takřka bez výhrad platí, že jsou obstojně navrženy a zahrnují i pokročilou destrukci budov. Se zbytkem vás ale zase spíše zklamu, protože se z pravidla nejedná o nic extra nápaditého. Pokud nemáte zničit všechny jednotky nepřítele na mapě, budete chodit křížem, krážem, zjišťovat, že něco není tam, kde to hledáte, případně vás hra protáhne úzkým korytem, ve kterém ještě víc obnaží elementární pathfinding. Iron Harvest také umí být velmi škodolibou záležitostí, když vám dá jenom minimum prostředků k obraně a pošle na vás zástupy mechů bez možnosti efektivně doplňovat stavy mezi vlnami. Těm však musíte odolávat na konci téměř každé druhé, třetí mise, což se přirozeně velmi rychle omrzí a v kombinaci s nevyváženou obtížností vás čeká i docela slušná dávka frustrace. Zvlášť, když hra vysloveně podvádí s rychleným rekrutováním a spawnováním jednotek bez rozmyslu, což je snad nejhorší způsob, jak škálovat ve hrách obtížnost. O zbytku hry pak těžko mluvit jakkoliv komplexně, když chybí, co výváři slíbili a dostupný obsah zatím působí jako náčrtek toho, co doufejme dorazí teprve v budoucnu. Skirmish a multiplayer nabízí jenom šestici map pro hraní ve dvou, čtyřech či šesti hráčích. Matchmaking ale takřka neexistuje, stejně jako forma hodnocených zápasů. Ve hře dále není zastoupena kooperace v kampani, která byla pro mnoho hráčů velkým lákadlem, a chybí i taková drobnost, jako jsou achievementy. Po spuštění multiplayeru se mi navíc hra z neznámých důvodů sama přepnula do angličtiny a dokud jsem z multiplayeru neodešel, stav zkrátka přetrvával, ať jsem se snažil, jak jsem se snažil. S přihlednutím k nesmlouvavé ceně 50 eur a všem dílčím nedostatkům, tak mohu označit Iron Harvest jen za mírně nadprůměrnou hru s potenciálem hráče oslovit později. Pokud však výváři ani necelé dva týdny po vydání na palčivé problémy nezareagovali, nevysílají vůči svým fanouškům příliš dobré signály a byli bychom v případě této investice poněkud zdrženlivější. Musel bym mít karabin. Vaši lidé zarekvirovali všem broň. Pamětaš o tom? Je to družské pregovory. Půjď takými a stavíc. A to pokojoví napastníci. Těchota, na broň. Mítěžníky.